Tak. Je tady pan Odvárka, je a vedle pan Kosík, čili jsme kompletní. Dobře, teď se podíváme na zprávy. Prosím vás, zde nakoupíte levněji než u nás. To je pecka, ne? Chvilku trvá, co? Při zakoupení menu internet na jednu hodinu zdarma. Řekl bych, že to je malinko už zastaralá nabídka, ale zaplať pambu za to. Otázka je, kolik stojí menu. Muži se potřebují družit s muži a teď už na to mají i vědecký štempl, no, protože se prokázalo, že mužům dělá dobře, když se spolu baví, ale to je hlavně proto, že muži sami mezi sebou se vytahují ve svých řečech o ženách, který samozřejmě jsou nepravdiví, ale muži mezi sebou si to tak, jak si můžou dovolit. A tohle bych vám rád přečet, to je omluvný list mého maturanta, píše paní učitelka Dostálová asi, nemám slov. Tak prosím vás, tady jedno datum je, byl jsem příliš vzdálen od školy a vstávat v 5 ráno nepřipadalo v úvahu. Dostál se jmenuje ten žák, s kterým mám velkou, k němu mám velkou sympatii. Druhá, nebyl důvod k přítomnosti. Dostál se mi líbí. Třetí, po premiéře Star Wars nutno vstřebat zážitek. Dostál je hvězda. A tady mamka mě nepustila kvůli rodinnému focení. Chápu tě, Dostále. Tak. To by bylo všechno.